Přátelé, jsou příběhy, ke kterým se přiznám, bych se nejraději vůbec nevracel. Na druhé straně to, co píšete na sociálních sítích, je strašně důležité pro to, aby jsme se rozhodli přesně naopak, aby jsme nedali na mě. A proto se vracíme i k příběhům, které jsou hodně choulostivé, které jsou překvapivé a právě takový nás dneska čeká. A troufám si říct, že Jarka, paní Jarka, která ten příběh napsala, tak kdyby tušila, co se ve studiu všechno stane, tak by ten příběh v životě do televize nenapsala. Jaruško, hezký večer. Dobrý večer, Honzo. 14 let vdaná, jste šťastná? No, tak vzhledem k tomu, že už je mi přes 50, tak ti 14 let, nezačala jsem tak brzo a jsem opravdu šťastná, že jsem to stihla, že tak, jsem vdaná. Sice děti už jsme nestihli, no ale... Vy říkáte, že jste nestihli děti, na druhé straně z prvního manželství jste žádné děti neměla a teď máte alespoň nevlastní dceru. No, mám. Máju a právě kvůli majce tady jsem, možná jako taková kuplířka nebo jako bezradná macecha, protože to je problém prostě, kterýmu nerozumím a chtěla bych to tady nějak rozčísnout, protože už si jinak nevím rady. Jasně. Váš muž je starší než vy? No, je mu... Bude mu k 70, no, ale jinak. Ale je vitální, je kabrňák. Jako super, já mu se to stačím a jako rozumíme si. Ve což sportu bez... a turistika a tyhle ty. Tak to je hezký, prostě ale... zábavy svobodných manželů máme. Zájmy. Už jsme a tím, že je dcera velká, tak vlastně, nebo dospělá budu říkat, tak svým způsobem byste to měli mít všechno už jenom pro sebe. Ovšem, jestli jsem to dobře pochopil, ono to tak není, protože Majka pořád bydlí u vás doma, je to tak? No, bydlí, no, a vůbec nevypadá, že by nějak plánovala svůj život a vlastně tam s náma žije, ale vzhledem k tomu, že už je jí přes 40, tak ji nemůžeme brát jako dítě, je to dospělá ženská, takže jako volný čas s náma netráví, má svůj život, ale i ten její život je takový nějaký a já jsem taková, jako co ráda plánuju, jsem společenská, vlastně žádného druhého člověka takového neznám, tak bych ji chtěla porozumět a případně jí dát s někým dohromady, protože... To je to kuplířství, takhle to no, myslíte. Prostě najít ty muže, chápu to ano, dobře. Ano, ano. A teď mi řekněte... Nebo tomu dopomoct, aby třeba neskončila jako já bezdětná, nebo tak něco. Na ocet. No, já jsem na ocet nezůstala. Ne, ale ona, aby ona nezůstala tak, na ocet. Aby ona, já jsem možná to takhle myslela. Možná se do toho moc reju, asi mě nebude mít moc ráda, ale zase si říkám, možná léčba šokem. Jaký je ten váš vztah, kdybych to měl brát? Přece jenom, jako, když to tak vezmu, vy jste 14 let vdaná za jejího otce, to znamená, že tatínkovi už bylo přes 50, když si vás našel. Na druhé straně, jako Majka už byla téměř 30 letá, takže jako ono je to, bylo i 25 třeba, jako jo, to už je dospělý člověk. Jaký byl ten vztah, to vaše zžívání? Padli jste si do noty, nepadli? Chápete no, já, se, nechápete? No, já se přiznám, že ji nerozumím a ona se asi moc nesnaží porozumět mě a možná, že bych měla být méně aktivní a nechat to plavat, ale zase mám... jde o to, že asi oni na sebe byli hodně vázaný, protože matka opustila nebo jako odešla, o tom se prostě nemluví a ona ho bere pořád jako tátu, přestože je přes 40 a asi jí to vyhovuje, ale je pro mě prostě úplně nečitelná a já nevím, co se třeba se mi v hlavě motá, co když jako můj muž umře dřív, což je tak nějak statisticky pravděpodobný a co, jako my budeme tam spolu, dvě ženský. A jinak ten náš tak jako není nějak špatný, jo, ale je takový neutrální. Já jí do toho, já možná moc raju, moc se starám, protože ráda jako věci řeším a ona spíš jako je taková strašně pro mě nečitelná, neaktivní, protože... Zavře se v pokoji a nic. No, jo? Jako... A jako není nějakou obětí svýho zaměstnání, protože to tak dost střídá, s kolegama si moc nerozumí. Aha. Ani... Takže nestálo ve všem? A když vezmu, promiňte, že teda do toho takhle jako vstupuju trošku jako osobně, ale jako přece jenom, ženy si rozumí v některých věcech líp, než kdybyste teďka měla doma syna. Jako jo, to je byť nevlastního. Ale nějaký její partneři nebo něco? Za 14 let společného života jste musela někoho poznat nebo... No já jsem tady samozřejmě zvědavá, různě se snažím prostě s ní to nějak řešit a různě si ji vyptávám, což jí asi je dost leze na nervy, asi říká, že jsem rejpavá, protože ona prostě se opravdu nerada svěřuje a pokud vím, tak i když jsme se jí snažili i já, tak zase možná to přeháním.
někoho dohodit, s někým seznámit, tak jí prostě někdo nesedí. Vždycky se na někoho něco vymyslí. Takže ho usoudí dřív, přesně, než ho pozná. No, někdo ho i pozná, ale pak si vždycky něco najde. No. Takže já tomu prostě nerozumím. Já jsem zvyklá na úplně jiný typ lidí, takže bych to chtěla nějak rozšifrovat. A znám jenom toho Vaška. Jasně, to jsem myslela, že si to by se mohlo nějak. No, musím říct, že dneska to tady bude takové trošku, řekněme, dohazovací, to je pravda. Nejde to říct asi jinak. Ví o tom váš muž? Řekla jste mu to, nebo o tom vašem záměru? No radši ne, protože on prostě stojí v tomhle za Majkou a říká, nestarej se o ní, když je spokojená, nech jí bejt, ale já jsem tak možná příliš jaksi všetečná a radši zatím to neví, no jinak. Jasně, neví. No, vy jste nás prosila, aby to tady bylo takové jakože tajné, zase na druhé straně musím říct, to, co vy teďka říkáte, neslyší ani Majka, která tady je. Už jsem říkal, že jste si pozvala Vaška, vašeho souseda, nebo souseda ze sousedství, který přece jenom ale s Majkou udržuje nějaký kamarádský vztah, navštěvují se. Vy jste říkala, že teda on chodí za Majkou na návštěvu, že si pouští filmy a takovýhle věci, jakože vždycky jsou spolu. Jak jsem porozuměla, tak oni jsou sousedi, mají tam, já jsem se přistěhovala do mužova domu, ten je dostatečně velký, aby jsme měli každý dost soukromý, myslím, že tam není nějaká řevnivost o prostoru, o domě. A takže oni tam bydlejí dlouho, od malička asi spolu chodili do školy, a takže se zná jako sousedi a kamarádi, nicméně tak za ní jako chodí, zavírají se v pokoji, vlastně ta hudba, koukají se na filmy, takže asi spolu kamarádi, tak si říkám, tak, jasně, tak proč to nějak neroztísnou, jako... Jasně, posunou to trošku dál o ten... Viděla nějak ličtěji, prostě. O ten level. Nějak to porozuměla tomu, no. Pozveme ji. Majko, prosím. Já vás zdravím, dobrý večer. Dobrý večer. Posaďte se. Ahoj, Majko. Ahoj. Promiň mi to, ale třeba to bude k dobrýmu. Asi jste čekala někoho jiného. Vidím vášu údivu, když přicházíte. Čekala. Kdo jste myslela, že vás pozval na rande? Tak třeba nějaký ctitel. Třeba nějaký ctitel. A máte nějakého ctitele, který by vás mohl pozvat na rande? Tak jako nemám. Já nějak teďko ty chlapy nehledám, nebo když už by nějaký třeba byl, tak vždycky prostě si něco najdu, jakože mi na něm něco vadí. A co vám na nich vadí? Jo, to by mě zajímalo, to je dobrý téma, teda o tom jsem ještě úplně mluvit nechtěla, ale zajímají mě muži Majky. Muži, no. Prostě buď je makovej, nebo takovej, malej, velkej. No, prostě já toho chlapa nějak teď nepotřebuju. Nepotřebujete chlapa, ale teď je vám, Majče, 1,40. Já to nerad říkám u holčiček a žen a dívek a tak, ale já si myslím, že není nic... Tak až přijde ten pravej, tak... A Majko, když ty se vůbec nesnaží, když se oblíkáš, tak... A tak já si ale nepotřebuju na něco hrát, jako já jsem taková, jaká jsem. Musíš ten obal prostě líp prodat, jako kdyby se chtěla schovat prostě před světem. Když mě bude chtít mít rád, tak mě bude mít rád takovou, jaká jsem. Ale kde vás najde, kde vás potká, když jste pořád doma? Já jsem slyšel... A tak občas taky jdu ven. No občas, ale většinou jste zavřená v pokoji, posloucháte muziku, docela prý nahlas. Nahlas, no, tak tam přijde vždycky kamarád. A když jdete ven, tak jdete ven večer a za chvíli se vrátíte. Jste 2-3 hodinky pryč a zase přijedete a... Třeba zrovna někoho potkám, až budu vynášet odpadky. Říkal jsem to tady nedávno, že moje kamarádka potkala svého manžela opravdu ve chvíli, kdy vynášela odpadky. Ano, to jo. Tak, ale tak u nás nejsme v paneláku, Majko. A tak to je jedno, prostě, ale mě to vyhovuje teďko, já nic nepotřebuju, já prostě... Ale už je to dlouho. Život, tak až to přijde, tak to přijde. Ale... Majče, dobře, já jsem chtěl mluvit o něčem jiném. Já samozřejmě vím, že Jaruška není vaše maminka biologická. Vrátím se zpátky, tuším, že vám bylo takových 24, když tatínek si Jarušku našel. Jak jste přijala vlastně to jejich seznámení, později svatbu a jak se vám funguje doma? Tak jako já jí beru, protože je to už manželka mýho tatínka. Tatínka mám hodně ráda teda, takže jako když on bude šťastný, tak jenom dobře. Ale Jarča prostě, co se týče mě, tak je furt taková jako urejpaná, do všeho mi kecá, že prostě strašně starostlivá. Jakože. Ale to je zase hezká vlastnost starat se ale o druhé. Ale tak jako zase odsaď pocaď, jako já prostě ona
mně přijde, jak kdyby jako mě tam ani nechtěla v tom baráku, jako že furt mě snaží se nikomu šoupnout, jako abych si co nejdřív někoho našla, nebo... To ne, já se nevím, spíš já prostě co, jako jsem myslím spokojená. Na budoucnost, nebo mi to přijde, a tak na budoucnost. Víš, já jsem taková jako plánovací, jo, jako tak jsem, se tak mi to nevyšlo ne. naplánovat, máš pravdu, že jsem děti nestihla všechno, tak si říkám, každá ženská vždycky myslí na to, nejdřív nás vystuduje, potom si najde chlapa, má děti, víš, tak si říkám, jak to bude jako do budoucna, jo, nebo ti jako nerozumím. Prostě z mý strany, až to přijde, tak to prostě přijde. Jo? A co když bude pozdě? Jako... Tam se čistě prakticky. Představte tak si, že to potkáte toho svého prince a najednou zjistíte, že nemůžete mít už děti, protože jste propásla svoji dobu. Tak bych si když tak někoho nějaký adoptovala. Super, je to verze. Já když to už jenom... by bylo pozdě hodně, ale jako říkám, já nepotřebuji mít chlapa, který ho potkám tamhle někde na ulici a hned se s ním brát a mít s ním děti prostě. Já neříkám hned. No, tak ale... prostě. Ale protože mi to tak třeba přijde tady od Jarči, že prostě ne, jako by nejradši nevšup, jako do já promiňte, že vám do toho stoupím, ale 14 let společného života manželského a další 2 roky chození, to je 16 let, co vás vlastně Jarča, jak vy říkáte, zná. A já chápu její vlastně starost, obavu. Ona sama říká, že je možná urejpaná, možná na to moc tlačí nebo něco takového, ale... jste součástí jejího života stejně jako tatínek. A vidíte, že no, jim tatínek... manželství klape a má prostě starost o vás. No a tak tatínek zase říká, že prostě dokud bude moc, prostě, že se o mě postará, že i třeba po jeho smrti prostě o mě bude postaráno, že se nemusím ničeho bát. Ale tak já nepředpokládám, tak jako... že by... Ale mně třeba přijde, jak kdyby Jarča s tím už počítal, jako že taťka třeba umře dřív než on. Tak to víš. Teda on, že umře jakoby dřív, já než ona rozumím. Obráceně. No, my jsme, jako, budu upřímnej, bavili jsme se o tom malinko, ale tak když vezmeme statistiku, ten předpoklad tam takový je, víme ale, jak funguje život, nikdy nevíte, co bude za 5 minut nebo co bude zítra. To prostě nikdo z nás neumí odhadnout, jak to je s odchodem toho druhého. Ale ta starost, ta je z obou stran, já nevím, jestli vám to říkám správně, ale tatínek vás miluje a Jarka si tatínka vlastně vzala i s vámi. Takže tak se vás má ráda postará. A snaží se abyste byla šťastná. No. Víte, a když není 16 let vývoj v tom životě člověka, který je víceméně zavřený v tom pokoji a já teďka budu teda jedovatej, můžu se ptát na pár věcí? Mhm. Kdy jste třeba uvařila doma společný oběd nebo večeři? Tak já nepotřebuji vařit, tak oni vždycky uvaří. Ale jíst ano. No jíst, jo. Vaří jak a tak dobře? Je o mě zatím postaráno, mě to tak vyhovuje, tak já nemám důvod. Jako kdy jste si vyprala třeba nebo vyžehlila? Asi zatím nikdy. To všechno je postaráno. A teď mi řekněte, budete to vůbec umět, kdyby přišlo na to, že si najdete někoho? Tak budu se to muset naučit. No a tak zase bychom to mohli spolu, víš co, mohli bychom se jí zblížit, mohli bychom vařit děti, ale ty víš, si zalezeš a pokecáš tak, protože, se mnou. A tak nepokecám, protože mně přijde, protože když cokoliv ty se pak zeptáš, tak ve všem vidíš prostě strašný problém, furt mě jakoby rejpeš a třeba a tamhle ten zrovna by se třeba k tobě hodil, ale mě nevyhovuje, protože já nevím, protože zrovna, já nevím, něco je tlustý třeba, nebo nevím. Nebo moc štíhlej. Třeba. Moc vysoký, moc malej, moc svalnatý, málo svalnatý. Moc modrý oči a málo modrý oči. To teďka přeháním, já si z vás dělám trošku legraci. A nebo třeba málo mluví, nemám si s tím co říct zrovna, nebo má úplně jiný zájmy než já. Jaký máte zájmy? No. Zájmy. Je to těžký? Je to těžký, no. Ano. Zavřít se v pokoji a pouštět si muziku. A? A nic. A nic. Není to málo? Já jsem tě právě vůbec tak nepoznala jako je, za těch 16 let pořádně, no a je to asi moje chyba, no ale tak... Prostě mě to zatím teďko takhle vyhovuje a... Vy jste se bránila sem přijít, potom jsme použili takovou taktiku, já s dovolením si nechám tajemství, co jsme řekli, kdo sem přijde, a vy jste nakonec souhlasila teda, že toho člověka uvidíte ráda. Nebo já to řeknu, no samozřejmě jsme řekli, že tady bude tatínek, který si vás přeje, ale jste sem fakt přišla jenom proto, že tady bude tatínek, že jo? Jinak byste sem nepřišla. Nepřišla. Budu upřímný, tatínek ani neví, že tady jste a neví dokonce ani to, že tady je Jaruška. Aha. Tak
snad pochopí, že jsem to dělala se starostí tak, o tebe. Tak aby pak zase nebyl naštvaný, že třeba děláš něco za jeho zády, protože většinou víš, že stejně stojí jakoby na mý straně. Ale ne, tak já myslím, že bych mu vysvětlila, že to myslím fakt dobře. Není tady zlý úmysl, rozhodně ne. Mm-hmm. Rozhodně ne. Mám pro vás překvapení, ale... Mm-hmm. A to si myslím, jako, že bude fajn. A musím říct, že jsem ho nevymyslel já. To překvapení vymyslela Jaruška. My se k tomu za chvíli dostaneme, ale já vás nenechám jenom tak. Já se budu ptát na ten váš život. Vzpomenete si, kdy jste se poprvé zamilovala do kluka, jako platonicky, třeba na škole nebo něco? Pamatujete si na to? Tak možná ve školce. Ve školce. To první. A prošlo vaším životem alespoň pár opravdových zklamání z lásky? Jako, že jste toho kluka chtěla a nevyšlo to, nechtěl vás? Tak možná jedno. A pak už by to bylo takový, jakože... Ale to bylo jakoby, že on zklamal, takže já už jsem si pak... Já si prostě teď dávám takový ten pozor, jako než abych se na někoho upla. Uh-huh. Takže tím vlastně, že on byl ten, kdo zklamal mě, tak já těm chlapům prostě už tolik nevěřím. Uh-huh. Kdyby to bylo třeba v obráceně, tak by to bylo jiný, ale jako nechci se zatím jakoby vázat na někoho, s kým to prostě nevyjde. Jo, protože tak zase bude... Něco, proč prostě mě třeba opustí a z toho já mám prostě strach jakoby zase být sama, jako tak Majko, musíš to nehradám. Risknout někdy, tak víš, někdy něčeho po hlavě prostě. A pak budu zase blbou. Zklamaná a co, jako takový, víš co, takový to povídání tak třeba. Tak je strašně stát na svěřit se někomu, nebo takhle, tak jako mamčata, jako ta nic, že jo. A tobě, když něco řeknu, tak je to takový, že prostě stejně rejpeš. Nebo mně to tak prostě přijde, no, vím, že ve všem hledáš tu chybu. Vidí, ale není to už averze, není to už jako naprogramovaný, že ať řekne možný, Jaruška, co jo, chce, tak... Už... Je to možný, ale netuším prostě teď. Chcete se vdávat? Tak chtěla bych se vdát, chtěla bych mít děti, ale prostě čekám, až přijde ten pravý, opravdu, jako by ten pravý. Čeká. Tak já počkám. Vy čekáte, ten čas běží, já jsem teďka teda trošku taky jedovatej, ale zeptám se ještě na jednu věc, která už mi tady s tím vlastně moc nekoresponduje. Většinou člověk, který není zadaný a nějakým způsobem se v tom životě v tomto směru hledá, tak má nějaké ty koníčky, zájmy, dobře, u vás jsme narazili zatím na hudbu, ale... Když vezmu takovou tu pracovní morálku, motivaci, ta u vás taky moc nefunguje. Tak proč je nemáte pravda, práci? Že je pravda, že tu práci jakoby měním, ale tak prostě... No měním, to je... Vy jste vydržela v práci nejdéle 3 měsíce a to byla jedna jediná, jinak je to vždycky prostě týden. Proč? To ne, nevím, prostě se tam vždycky něco najde a mě to nevyhovuje tam zůstat. Vždycky si najdu prostě nějaký ne, proč tam nebejt. Ale to je stejně jako u těch chlapů. Je, no. To vás tam někdo jako obtěžuje, nebo vám prostě, nebo co, nebo jsou... No, prostě se tam vždycky něco stane a já nemám prostě chuť už tam jít znova, tak... Jako, že vám někdo něco udělá? Třeba. A tak. Co? No, tak třeba se naváží některý do mě třeba... Jako že jste svobodná a přitom už v tomto no, věku... No, taky takový to rejpaný a ty proč nemáš děti a proč nemáš přítele a támhle to. A mě to pak prostě odradí jako furt každému odpovídat, že nechci prostě, že chci být zatím třeba sama prostě, než potkám nějakého toho pravýho. Mm-hmm. A to pak už, když si pak vás jakoby tam předhazujou jako každý den nějaký rejpání, tak už tam pak jdete znechutí. Práce. Tak vidíš, jste řekla víc, než je za celý léta, jak se nedíváš, má člověk starost, no. Já myslím, že jsi taková dobře nepřístupná, mohu sněste si mě, víš co, no. Majko, zeptám se vás na jednu věc. My většinou naše hosty tak trošku kontrolujeme na sociálních sítích, díváme se, jak fungují, nefungují. My jsme vás klasicky pod jménem nenašli, ale... Je pravda, že nevím, jestli to byl úmysl nebo chyba. Vy máte mailovou adresu, ze které jste psala a ta má vlastně takovou přesmyčku vašeho jména, tvoří to vlastně přezdívku. A pod tou jste na sociálních sítích. A teď mi řekněte, vy se schválně uzavíráte před světem, protože na těch sociálních sítích... Tak nemusí každý vědět, co... Ale vy tam nemáte žádného přítele. No nemám.
Tak když žádného přítele nemám, tak tam žádného. Ale já myslím ani kamaráda. Jak ta kamaráda, ani... tak možná jednoho jsem tam měla, ale... Ale nemáte. Jsem prostě... vymazala. A k čemu slouží taková síť potom? No tak teď už k ničemu. Jsem myslela, že třeba tam se s někým seznámím, že třeba zrovna přes ten internet, taky mám třeba, jsem měla kamarádku třeba, co se seznámila jako přes ty sociální sítě a vyšlo jim to, tak jsem si to kvůli tomu založila taky. A nevyšlo. A nevyšlo. Já jsem mluvil o tom překvapení, které vymyslela Jaruška. Já si myslím, že teď je ten nejvyšší čas. Jsme pozvali Vaška. Jaký je Vašek? Vašek je fajn. Kámoš? Kamarád. Soused? No. My se známe vlastně od školy. Vlastně jsou kamarádíme spolu. Rozumíte si? Tak jako rozumíme, no já... Tak chodí za váma, že jo? Díváte se spolu na filmy. Jo. Jaruška říkala, že teda hudba vždycky hodně hlasitě. Zavřete se v pokoji. Tak si to tak jako užíváme, takový to pokecání, že jo? A... A on taky nemá holku. Teda vy nemáte kluka, on nemá holku. Teď už ne, no. Ale, jako ale měl, že jo? Měl, no. Já jsem vlastně i Paška jako chtěla jeden čas, nebo ne jeden čas, já bych ho... Možná, že i jeho bych si dokázala představit jako toho pravýho, no, ale vlastně, když my jsme se jakoby začali spolu bavit víc, tak on v tu dobu měl přítelkyni. Jasně. Takže jako jsem to nějak ani... Ale teď ji nemá. A teď už jste spíš kámoši a sousedy. No, teď už je to tím, že on ji teďko nemá, tak já už to beru takový, že už je to taky víc jakoby kamarádství. Neříkám, že bych ho nechtěla jako toho kluka, jako partnera svýho, ale nějak jsme se o tom nikdy nebavili mezi sebou. Dobře. Každopádně je tady. Dnešní Jak to dopadlo vychází samozřejmě z příběhu nebezpečných vztahů a my jsme zhruba v polovině, tak s námi vydržte až do konce, protože to dnes bude opravdu jízda. Václave, prosím. Já vás zdravím, dobrý večer. Posaďte se. Ahoj. Vašek ze sousedství. To zní hezky, to je takový fajn. Vám jsme nelhali, vám jsme řekli, že tady Majka bude. Vám jsme dokonce řekli to, že to celý tady dala tak nějak dohromady Jaruška. Vy jste se nebránil, vy jste říkal, že přijdete rád. Jo, to já nemám problém s tímhle věcma. Řekněte mi ten rozdíl, když jste byli malí, protože vy se fakt znáte od dětství. Jo. No tak ona byla vždycky taková, my jsme jí od malé říkali Paštika, protože byla kvána. Jak jste jí říkali? No Paštika, tak Majka, ne? Tak a jo, to... Ona byla vždycky taková neslaná, nemastná, jakože to je taková šedá myš v kouče vždycky. Ale ona občas zdání klame, no. Takže se vám nelíbila vlastně jako malá? No ona jako nelíbila, ona není ošklivá, ale prostě něčím nevynikala, jakože prostě byla taková normální šedá holka. Myš, no, normální holka, no. Fakt takhle to bylo? Vy jste neměla kamarády ani na škole pořádně? Mm-mm. A fakt vám říkali Paštiko? Já vám slibuju, že snad to ze mě nikdy nevypadne, pokud mě nenaštvete, teda jako jo. A tak ono pak už to taky nebylo moc příjemný, když si vlastně vás dobírali i ve škole, jakože furt Paštiko, Paštiko. No jasně. Ale tak jsme byli děti, že jo, tak děti jsou v tomhle tom jako dost pitomí. Jako, tak... Já jsem měl zase na svý jméno taky pořekadla, jako Musil, čtyři mušketýry, Dusil a takovýhle. To jsou takový, jako já si myslím, že ta škola prostě k tomu patří, to tak asi jako je. Vy jste měl nějakou přezdívku na škole? Jo, já mám takový fajn jméno, který se rýmuje z blbec, takže jako... Aha. Takže taky příjemný, jo. Taky jsem si to vyslal občas. Takže... Dobře, tak nebudeme to rozebírat dál, aby vás lidi nenašli potom na sociálních sítích a aby si z vás třeba neutahovali. No, pojďme k tomu podstatnému a to je taková ta vztahová linie. Já vím, Majko, že se tady teďka cítíte úplně divně, jako protože ono to vypadá jako... dohazovací párty. Ono to tak jako úplně není. Ale mě by zajímalo teďka Vašku, spíš to vaše soukromí, protože my jsme malinko probrali to, že jste měl přítelkyni, tu jste měl nějaký čas, ono to bylo relativně dlouho. To je pravda. No. Proč to nevyšlo? Asi nějak jsme se nedohodli na té budoucnosti, ona chtěla děti, já jsem to nějak neplánoval. Vy nechcete děti? A tak jo, ale v té době jsem bylo mi nějakých, já nevím, 25 do 30, já jsem chtěl až po té 30, takže jasně. Ona to dost tlačila, takže já jsem nechtěl, až si nakonec našla někoho jiného, takže jsem to trošku obrečel a nakonec to bylo dobrý, jakože. Jasně. Líbí se vám Majka? Ale tak Majka je fajn kamarádka, takhle bych to řekl. Jasně. No, a fajn já... kamarádka.
ale jako na vztah upřímně ne. No já jsem si zrovna třeba myslela, že ty bys mohl být ten pravej. Akorát se o tom prej nikdy nedokázali mluvit. Tak vy se na jedné straně zavíráte doma v pokoji u vás, ve vašem domě, nebo v domě teda, ve kterém žijete. Pouštíte si tam filmy, muziku, trávíte tam spolu prostě třeba odpoledne, večery a podobně. A na druhé straně si nedokážete promluvit o takových věcech, jako že třeba vám se Vašek líbí, ví říct zase, že se vám nelíbí, nebo že byste ji nechtěl teda. Jo. No. Já bych ho brala Vaška prostě jako partnera, možná jako, myslím si, že zrovna vám by mohl být třeba pro mě ten pravý, jak jsi říkala. Protože nevím, jako... Tak žádný vám nevoní, žádný vám nevyhovuje a Vašek tak jo, Vašek, proč? Nevím, prostě mi to tak nějak přitahuje k němu víc, než... A co vás ale přitahuje? Jakože jsme si měli... muzika? I třeba ta muzika, no. Jako, cítila jsem se s ním taková jiná, jako kdyby prostě... Při muzice? No. Jiná při muzice? No celkově jako v jeho blízkosti, ne jenom při té muzice. No jo, jako, dobře, tak a proč mu to teda někdy neřeknete, že to je ten pravý, nebo proč neřeknete, hele, takový typ, jako je Vašek, by se mi líbil, protože na jedné straně tady z vás padá jeden je moc tlustý, jeden moc štíhlej, jeden moc velký, jeden moc malej. Tak protože se žádným to nebylo prostě takový ten zvláštní pocit, jako prostě, když jsem s Vaškem. Tak jako já... A to jste někdy vycítil třeba tady? No jako vycítil, ale upřímně prostě, no já ji nechci prostě, já prostě, je takovou ženskou nechci. Dobře, jakou? Jakou ženskou? Já nevím, proč mi říkáš p***nec, jako. To jsi p***nec. Jsem si třeba myslel, že to bylo úplně o ničem jiném. No ono to právě je o ničem jiném než o muzice, že jo, protože... Počkejte, jak o něčem jiném než o muzice. No, tak jako my tam máme takovou dohodu, no, že na takovým trošku drsnějším placeným sexu, jako. Já vím, že to zní divně, ale to ještě prostě je taková vzájemná výpomoc. Ale jako, že dobrý. To asi nestěžuji. Tak to jsem tomu dala teda. Proč to říkáš tady takové veřejně? Já nevím, tak protože ty máš blbý keci, že bys mě chtěla, prostě já takovou ženskou nechci. Chci normální ženskou, a ne prostě šla, kterou dohazuju i kamarádům. Jako dobrý, oni si nestěžou, ne? Jako ví, co dělá. Počkejte, to už jde teďka mimo. Jak kamarádům, nebo? No tak ona je prostě placená, jakoby, ona je normálně, jakoby, profesionální, jakoby, která se ještě nechá, jakoby, dost drsně. Ona, jako, se, s ní si můžete dělat, co chcete, tak, jako, proč bych ji nehodil známým, to stejně, jako, když jdete do restaurace, taky doporučte. A proč to tady říkáš, restauraci, ale, proč to tady říkáš, ale? Protože se sebou musíš začít něco dělat, protože tohle není normální, jako. Tečka. Prosím tě, Majku. To neřeš. Promiň, já jsem ti chtěla pomoct a... Jsi pomohla, ty okrát se nenávidím ještě víc než normálně. Ty se nenávidíš? Nenávidím, proč nenávidím, tak jako... Když to tady řeknu takhle veřejně. Ale no dobře, ale tak jako každý má rád něco jiného, to asi není to... Spíš mě teďka zaráží jiná věc. Vy vlastně Vaškovi platíte za to, že... Ne, já jí. Jo, takhle, takhle to jako zase, to já jako si užívám jako s ní, to ona říká, ona si nechá dělat ze sebou všechno jako. A já nemám problém za to zaplatit jako, ale... Takže vy přijdete odpoledne, no, pustíte na hlas muziku, no, aby... ono to musí být na hlas, protože ona opravdu jako s ní si můžete dělat, co chcete, ale jako já jí na jednu stranu mám rád, jako docela mě to i mrzí, že se takhle chová, ale prostě takovou ženskou nezlobte se na mě, ale tohle doma nechce žádný chlap jako. Tak to mohu říct někde jinde a ne takhle, tyjo. No a kde jinde, jako? Když mi tam nic jiného neděláme. No ale třeba ti to odevře oči, že jo? Nebo já nevím, tak třeba se změníš a budeš normální za rok, za dva, jako. Bez toho je normální ženská, že jo? A vám to takhle vyhovuje, Majko? Tak vyhovuje. Tak já jsem dělala aspoň nějak být prostě s ním v tom kontaktu, no. No dobře, ale teďka vezmu ty jeho kamarády, nebo... Já myslím, že tě kluce nezajímají. Ty jsi zasloužila někoho, kdo tě má rád, prosím tě. Ty bys si to zasloužila, Majko. To je jedno už. Proč si myslíš, že ne? Nevím. Tak zrovna jsem čekala od Vaška trošku něco jiného, ale bohužel, no. Ach jo. No.
Jak na to vlastně vůbec došlo? Promiňte, tak vy jste měl partnerku několik let. No. A nevím, my jsme se jednou... Tak ta vám asi nevyhovovala. Ale vyhovovala, ale tohle to spíš bylo takový... Já nevím, každý chlap asi, když pak už je sám, tak trošku se možná tím ženským chce pomstit. A ono jako skrát jsme si opravdu poslouchali muziku, bavili jsme se, že se známe, že od školy, tak řešili jsme i ty ženský a... Nějak prostě se to k tomu dostalo, že prostě jsme se o tom nějak jednou bavili a říkám, že bych si za pořádný sex jako nějaký pořádně drsnej chtěl, jako neměl problém zaplatit a ona prostě říkala, že jo, že klidně za to můžu zaplatit a že si s ní můžu dělat, co chci a tak prostě to nějak se to nabalovalo a horší a jako drsnější a drsnější a... A vás nenapadlo, že vás miluje? Že to je právě i z toho? Já upřímně v ten, asi jsem si to myslel, ale já opravdu, jako já jsem jí vybral jako kamarádku a tohle už mi prostě přišlo. Ono z kraje to bylo jiný, ale postupně už to člověk bral prostě tak jako, že až hnusně, jako já jsem si opravdu přišel jenom vybouřit. Ale teď, jako já když to teď slyším, tak opravdu je to hnusný a je mi jako líto, že tím od malé to sousedka, že jo. A nevím, spíš no. Je hnusný to, že to teď tady probírá, jako já. Já vím, no. Já dobrý, na vás koukám trošku teďka jako na přízrak, jako musím říct, protože dobrý úmysl na cechy, pardon, se teda no, jako... Zase jsem to opravdu dopracovala. Nepovedlo. Se svojí starostlivostí. Jako zase na druhé straně, jako upřímně, ono to mohlo prasknout dřív nebo později, kdekoliv, jakkoliv, to stačí, že se potkáte s chlapem, který to bude vyprávět někde jinde. Já začínám mít pocit, že jsem tam jste nastoupila do práce, kde jste potkala někoho, proč jste do té práce zase nemohla chodit. Že jste se bála, že to prostě ten člověk řekne, že to praskne, nebo... Je to tak? Je. Protože vlastně ještě ten jeden takový ten sex vlastně byl ještě s tím jeho kamarádem a ten právě v té práci taky dělal, no. Já jsem o tom nevěděla, že tam pracuje, takže jsem tam taky pak přestala. Majko, takhle, jako řeknu to zase, člověk se nemusí stydět za to, co dělá, jak to dělá. Pojďme si říct, že toto je řemeslo, který vlastně... provozuje řada lidí, řada žen, mužů. A já jsem to dělala spíš jenom kvůli Paškovi, protože jsem prostě k němu cítila něco, no, ale že proč jo? Potom dál právě? Proč je to dál? To mě zajímá. Jako já vlastně ani nevím, jak se pořádně zeptat. Já chápu, že když se vám Vašek líbil, tak podstoupíte tady to, dobře, no tak to, že si necháte zaplatit, to je pocitová záležitost pro něj, že má pocit, že je nad věcí asi nějak, nebo nevím. Ale proč ti další? Jako to je... Kamarád kamarádů a další kamarád kamarádů, to už potom je řetězová reakce. I peníze pak třeba byly potřeba, když už jsem do té práce nechodila, tak jsem toho pak využila, taky už jsem nechtěla pak jakoby to dělat dál. Chtěla jsem prostě aspoň s tím Vaškem takhle zůstat. Bez těch kamarádů. Ty se už vůbec nevážíš, nebo... Ne. No a pak se divte, že člověk nechce, když si řekne, že sama neváží sebe, jako... To je opravdu, to je můžete vždycky... takovou ženskou, můžete ale opravdu jenom zneužívat. Jako. Já vím, ale Vašku... Já vím, že jsem hnusný, ale nezlob se na mě, ale je to pravda. Jako. Jasně, ale když tak to člověk máš má zlásky... jeden podraz za druhým, prostě, jako když pak si na někoho upneš, nebo ne upneš, prostě první vztah, ty jo, on to ukončil, tak ty víš, že pak už nechceš jít do dalšího. Teď zase třeba u tebe jsem třeba myslela, že to budeš taky úplně jinak. A zase další jako podpásovka. Prostě, ale proč se o tom pak... nebavíte? Proč jste si to neřekli? Nevím. Protože to byla placená služba prostě. To opravdu šlo jenom dej, dík, čau. Jako. Ono, my jsme se tam nikdy nezačali bavit normálně. Ono už to pak dospělo do takové fáze, že opravdu to bylo placená hodina. No. Nevím, tak třeba jako třeba já už teď vím, že do toho znova nepůjdu. Ona už nejspíš taky ne. A vím, že třeba za rok se můžeme o tom začít normálně bavit a může to být jiný, ale prostě... Teď asi, no teď... a tak stejně vím, že do toho vztahu by si prostě se mnou nešel, že? Ale tak nikdy nevíš, co může být, jako. Já jsem tě opravdu, jako ne, že bych tě měl rád, ale bral jsem tě jako kamarádku. No tak teď jsi mě tady takhle schodil. Já vím, že jsem tě schodil, je to hnusný prostě, teď to člověk uvědomuje, že jsem tě opravdu zneužíval. Je to tak, zneužíval jsem tě. Ale tak jako... No, zneužíval, využíval přitom dobrovolně a protože člověk chce, ono je to těžký a říkám, teďka nemůžeme vůbec soudit nikdo, ani Jaruška, ani já a ani diváci, byť si můžou myslet cokoliv, protože já vždycky říkám za zavřenými dveřmi, ať si každý dělá, co chce, to prostě tak je, to je jeho právo, jeho volba, pokud to není násilí. Sakra, Majko, tak kdyby tě to aspoň bavilo.
Tak netěšilo tě to, nebo dává ti to sebevědomí aspoň? Co myslíš? Sex. No to, co děláš prostě, teď... Já jsem taky schopná něco pochopit, ale tak jestli... Tak mi to sebevědomí srazilo ještě víc, že jo, když tady vlastně tady to všechno takhle řek a zase ty jsi se snažila prostě nějak to a podívej, zase je to úplně v obráceně, zase místo bys mě v něčem teda pomohla, tak se to spíš otočilo proti mě a teď tady budu za tu největší Ale nebudete. Jako, tak... Víte co, jako soudit, umíme všichni každýho odsoudit, ale proč třeba je to pomoc? Třeba naopak se ozve nějaký normální kluk, který mu se líbíte a třeba to bude přesně ten ideál. A nebo třeba tady ten pán, který to teda tady tak spustil jako setrvačník, aniž by se ho někdo zeptal, třeba se chytí za nos a zítra přijde s puketem a požádá vás o ruku. Já nevím. Ono všechno zlé je pro něco dobré, ono se to prostě nějakým způsobem ještě tak nějak jako uzavře, protože teď mám pocit, že jsme otevřeli něco, co není uzavřený a já si fakt, Vašku, myslím, že budete přemýšlet a že to budete zítra jako litovat. Ne, mě přímě já to lituju teď, jako by to fakt přišlo hnusný, co jsem tady řekl, jsem možná měl mlčet, ale nevím, tak třeba to pomůže v tom, že opravdu teď asi si myslím, že má chudák takový pocit, že nabourala na dno. Jo, a... ale na druhé straně vy možná budete mít pocit, že musíte někoho zachránit. No, uvidíme. Třeba jo, no. Třeba mě to... Prosím tě, Majko, já jsem zvyklá, že se mě lidi svěřujou, tak prostě kamarádky se mi svěřujou a vím, že chodí prostě jich spousta k psychiatrovi, doktorovi, prostě tohle to se musí nějak řešit. Určitě ano. Autorku příběhu jsme si pozvali i do dnešního Jak to dopadlo. Ta už je připravena, tak s námi vydržte. A už jsme opět v závěru dnešního, jak to dopadlo, je tady s náma Jarka. Jarko, nebylo koho jiného pozvat, když to řeknu zjednodušeně, protože jste ta pachatelka, která ten příběh přivedla vlastně na obrazovky, navíc jste byla i ta, která pozvala Václava, vašeho souseda. Pojďme k tomu, co se změnilo, jestli se tedy něco změnilo, protože ten příběh má vlastně takový důležitý moment, ne ani tak ten obsah, o kterém jsme se bavili, to ať si doma každý dělá, co chce, ale spíš to poselství, že člověk se dostane někdy do fáze, že chce tomu druhému pomoci a chce pro něho odbornou pomoc. Vy víte, že narážím na toho psychologa, o kterém jsme mluvili v závěru. Tak co se změnilo s vámi, s Majkou? No, spousta. I když teda z začátku samozřejmě nebylo růžový, protože se tady v podstatě sesypala. Já si vůbec nedivím, protože já jsem to taky... Asi jste to rozdýchávala, co? A trochu jsem to jako, tak jak jsem ještě přivedla toho Vaška, tak jsem udělala opravdu takovou explozi, to všechno se to provalilo, takže samozřejmě z toho byla v šoku, ale prostě k psychologovi jsme šli, chodím tam s ní, s tím souhlasila, což je samo o sobě strašný posun a samozřejmě je to nadlouho, takže zatím je to na dobrý cestě, ale už jenom to, že tam chodí, tak to... je prostě posun a i vlastně k nám chodí Vašek, protože já jsem ho poprosila, že vlastně on jedinou Majku zná, nebo zná, prostě vývojní všechno. Ano, no, ano. Takže, i ta tajemství, když to zjednodušíme. No, takže já bych měla aspoň nějakého kámoše. A přijala ho? Jako... A tak jako po chvíli jo, jako časem jo, tak protože asi s tím psychologem ten jí pomůže. Což jako ona je obdivuhodná v tomhle, no to někdo by se do sebe zahrabal a prostě... Ne, jasně, jasně, no, no tak ono, řekněme si upřímně, kdybyste věděla, co praskne ve studiu, tak asi byste to... Asi nešla. Vůbec jste tam nešla, vůbec byste nic nenapsala a Vaška jste tam nezvala, že jo? No, takže taková... A to nenapadlo, že vy jste si myslela prostě, že to je love story? No, taková jako naivní prostě, si neuvědomila, že to je dospělá ženská, protože ona se vlastně ani tak nechovala, byla trošku jako jasně. Dítě, no. Chtěla jste pro ní dobře, chtěla jste pro ní manžela, chtěla jste, aby byla šťastná a ona si ten svůj život už odvíjela trošku jinak. Mě by ale zajímalo, co se změnilo u vás doma, protože samozřejmě na jedné straně váš manžel, řešili jsme tam i věci, co bude, až nebude a podobně, jako ty bych chtěl nechat stranou, ale asi ví, co je teďka ve hře, asi se před ním nepodařilo utajit ten příběh. No, byla taková jako léčba šokem, takový. Ale vlastně se to ozdravilo tím, no. To bylo takový, se chodil okolo toho po špičkách a teďka vlastně se to všechno nějak
vždycky je lepší jít jako s pravdou ven. A teď s Majkou se jako se rozumíme, nebo prostě ona vidí, že jsem to s ní myslela dobře a že zatím nebylo nic špatného. Jasně, že tam nebyly peníze, dědictví, majetek, prostě žádný takový věci. Dostat je pryč z domu, ale spíš myslet na její štěstí. No, já chápu potomky to? Nemám, takže tohle to mě nějak nemotivuje, takže... Super. Jirko, já jsem rád, že jste přišla, byť je to hrozně choulostivé téma, já vím, že se o tom špatně mluví. Na každý pát, jestli můžu, pozdravujte svého muže, pozdravujte Vaška a pozdravujte hlavně Majku, protože si myslím, že si to zasloužíte úplně všichni. Je to vlastně takový očistec na druhou, dá se říct. Všechno má své řešení a samozřejmě jsou věci, kdy se pořád bojíme chodit k odborníkům, ale já si myslím, že se bát nemusíme, protože odborníci jsou opravdu od toho, že nám pomůžou někomu dřív, někomu sice později, ale vyplatí se jejich návštěva. Tak mějte se moc hezky, přátelé.